Tak jsme po top 32. A já plná dojmu. Já taky. Markovi to bohužel nevyšlo. V druhý jízdě, když chaseoval, tak drcnul trošku do spolujezdce a bohužel to 32 vypad, takže fandíme dál, bohužel už ne Čechům. Vypadá to možná Hinonen, možná James Dean, uvidíme. Jinak aktualita je taková, že teď neprší. Nějaká voda na zemi je, která schne, a to je všechno. Takže žádný velký deště se nekonají. Všude hafo lidí, pauza zrovna, čeká nás top 16. Takže načerpáváme síly. Byli jsme na záchodě, najedli jsme se. A hurá do toho! Velké finále nás čeká.